Město se chystá na další kotlíkové dotace. Den dětí slavili zábavou i poučením a v Bohumíně zahrál Pavel Šporcel. Interaktivní den uprostřed Bohumína plný ekologie, mluvící knihy jako novinka v místní knihovně a vítání občánků. Také o tom v prvních červnových zprávách. Moravskoslezský kraj se připravuje na další vlnu kotlíkových dotací. Do opatření k lepšímu ovzduší stát spolu s obcemi a regionem investuje s pomocí eurofondů skoro 900 milionů korun. Příjem žádostí začne 5. září, nyní výhradně elektronicky. Zastupitelé Bohumína kotlíkové dotace podpořili na mimořádném zasedání. Kotlíková kalkulačka. Na webu lokální-topeniště.cz si snadno orientačně spočítáte, nakolik výměna starého kotle za novější typ vyjde, ať už třeba s investicí do otopné soustavy nebo bez ní. Dotace v druhé obří výzvě může činit 75 až 80% uznatelných nákladů, maximálně 75 až 120 tisíc korun podle druhu kotle. Výhodou je to, že se nemusí realizovat ta mikroopatření, jako byla v první výzvě. Naopak se tam poněkud poměnili, že nelze už pořídit kotel na tuhá paliva a jsou tam ještě další úpravy v těch typech kotlů, ale samozřejmě ta podpora je stále vysoká. Zastupitelé Bohumína kotlíkové dotace dlouhodobě podporují. Sešli se proto 29. května mimo původní plán, aby schválili podmínky, za kterých se město k druhé vlně připojí. Kraj má zasedání počátkem června, či proto jsme museli v předstihu odsouhlasit výši našeho příspěvku, tak abychom v předstihu uzavřeli smlouvu s Moravskoslezským krajem a kraj nás zahrnul do toho systému administrace. Nechám hlasovat o návrhu usnesení tak, jak je předloženo. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Konstatuji, že návrh byl schválen všemi hlasy. Důležité pro žadatele je to, že nadále budou těmto částkám dotačním dostávat žadatele příspěvek za prioritní území, či 7,5 tisíce za to, že žijí v Bohumíně. Moravskoslezský kraj se připojuje taky částkou 7,5 tisíce korun a zastupitelstvo města Bohumína rozhodlo o příspěvku města také ve výši 7,5 tisíce korun. V první vlně kotlíkových dotací Bohumíňáci patřili v porovnání obcí k nejaktivnějším žadatelům v kraji. Úspěšných bylo 118 domácností, polovina z nich už má dotaci na účtu. Podpora města činila v průměru 14,5 tisíce korun na žadatele. Druhou výzvu kraj zveřejní 29. června. Příjem žádostí začne po prázdninách, elektronicky 5. září v 10 hodin. Myslím si, že tady je velká příležitost pro ty občany, kteří ještě doposud váhali, aby využili této výzvy. Osobně se domnívám, že toto bude již poslední výzva. Na tuto je alokováno 890 milionů korun, což je poměrně hodně pro náš kraj jenom. A pokud vím, tak v operačním programu životního prostředí další prostředky již nebudou. Bohumín svým občanům znovu poskytuje bezúročnou půjčku až do výše 60 tisíc korun. Pomůže překlenout období k vyplacení podpory. Kraj v Bohumíně chystá také seminář na téma kotlíkové dotace v budově radnice v pondělí 19. června od 15 hodin. Jak správně třídit odpad, recyklovat a dál jej uplatnit, proč je důležité chránit čistotu vody nebo čím přispět k ochraně životního prostředí. Školáci prožili v Bohumíně Den udržitelného rozvoje. Velká interaktivní akce proběhla přímo uprostřed města. Byla součástí týdne osvětových akcí a projektů, které se konají po celé Evropě. Improvizovaná laboratoř pod širou oblohou a 4 mikroskopy. Uhodnou školáci, co s jejich pomocí můžou pozorovat, úkol, který připravili žáci gymnázia. Děti se můžou podívat a potom na základě toho, co viděli, podle papíru poznají, co vlastně bylo pod mikroskopem. Máme tam 4 preparáty. První je klíště, potom je tam noha včely,
potom je tam křídlo motýla a žihadlo včely. Školy napříč Bohumínem spojily síly, aby pro žáky prvního stupně připravili 10 úkolů. Například na téma papír, botanika, čistá voda, vzduch, zoologie nebo třídění odpadu. Děti si většinou neuvědomují, že to všechno dohromady vlastně vytváří náš život, náš krásný život. A když ho budeme opatrovat, když se budeme starat o to, jak má vypadat, tak v podstatě bude všem nám lépe. Prostor dostali také lidské smysly. Například ve stánku školy na třídě doktora Edvarda Beneše malí badatelé zapojovali hmat a čich. Nos odhalil obsah lahviček. Jako třeba tvarušky, které smrdí, takže to mají rozeznat. Skořice, ocet. A co je největší chyták z pohledu dětí? Asi ty tvarušky, protože některé to nikdy nejedly nebo nikdy to necítili, takže jsou to takové jako veliký chyták pro ně. Mě hodně zaujaly bylinky. Proč právě bylinky? Protože na zahradě děda a babička je pěstují. Poznávat květiny. Protože to byla sranda docela. Mě si nejvíc bavilo poznávání třeba skořice, tvarušku, medu. Živé včely, velká zajímavost dne udržitelného rozvoje. Sezóna je v plném proudu, včelky opilují květy a nosí med. Ideální příležitost k pozorování díky originálnímu prosklenému úlu z Bartošovic. Nejenom děti, ale i dospělí diváci tam mohou vidět krásně včelky, jak na tom rámku. Pochodují z rámku, nemáme umyslně s sebou královnu, aby jsme ji nepoškodili, ale vidí tam trubce, dělnice, vidí tam tak, jak kdyby to bylo v úle, klasicky. Malí průzkumníci nahlédli do kabiny svozového auta místního BM servisu. Připojil se také krajský koordinátor dopravy, Agility klub se psi pro kanisterapii, Ekokom a K3. Akci podpořilo město. Největší podíl na organizaci měly koordinátorky environmentálního vzdělávání vlastně ze všech bohumínských škol, včetně gymnázia, a pomáhali nám žáci druhého stupně. Pokud začneme u těch nejmenších, což jsme se dneska snažili, protože jsou to děti prvního stupně, tak je možné, že časem se nám to vrátí. Děti si dneska odnesly například separační tašky, takže pevně doufáme, že třeba budou i doma v domácnostech separovat. Evropský týden udržitelného rozvoje se konal třetím rokem. Spolu s životním prostředím se věnuje zdraví, kvalitě vzdělávání, klimatu, míru nebo třeba životu ve vodě a na souši. Nablízkané stroje a burácení motorů. Muži a ženy na silných strojích zahájili novou sezónu. Požehnání motorkářů se v Bohumíně konalo po sedmé a znovu za velké účasti. Před evangelický kostel se v poslední květnovou sobotu sjelo na 150 motorek, čtyřkolek i veteránů, včetně této legendární Javy Mustang. Motorkářům z Bohumínska a širšího okolí požehnal evangelický farář Roman Březina. Přítomní podpořili sbírku na opravu kostela za 600 tisíc, kdy chybí ještě asi přes 70. Pro svou letošní první jízdu si motorkáři vybrali okruh Bohumín Rychvald Orlová. Akce se těšila velké pozornosti diváků. Rovnou dvakrát se pokusil ukončit život sebevrah na kolejích mezi Bohumínem a Dolní Lutyní. Na poprvé se strojvedoucímu povedlo soupravu těsně před 72-letým mužem zastavit. Ten se poté z kolejiště zvedl a odešel, aby se o několik minut později o kus dál pokusil život stejným způsobem ukončit znovu. V té době už na místo mířili přivolaní strážníci. Jedna z hlídek nastoupila do vlaku, který cestoval z Dolní Lutyně do Bohumína, aby upozornila strojvedoucího. Souprava jela pomalu. Muž skutečně opět ležel v kolejišti. Strážníci a policisté ho spacifikovali a předali přivolaným záchranářům. Martin Turek z TJ Viktorie Bohumín je v benchpressu mezi Masters třetím nejlepším na světě. Bronzovou medaili získal ve věkové kategorii nad 40 let, váhová soutěž do 83 kg. Mistrovství světa proběhlo v Litvě, kde se Martin Turek ve skupině utkal s dalšími 6 borci z 5 zemí. Závodník bohumínského klubu si dal jako základ 210 kg, zkoušel ještě 212,5 kg. Rozhodčí pokus bohužel neuznali, ale na bednu to vyšlo. Martin Turek je letošním čtyřnásobným mistrem republiky v benchpressu a silovém trojboji.
Kniha, která mluví. Do Bohumínské knihovny dorazilo kouzelné čtení, nová forma práce a zábavy s publikacemi doplněná zvukem. S pomocí speciální elektronické tušky si mohou příběh vychutnat třeba předškoláci, kteří ještě neumí číst, a stejně dobře si čas s knihou zpestřit dospělí. K3 půjčuje prvních 16 kusů. Na první pohled vypadají jako obyčejné knížky. Obal, stránky, ilustrace. Navíc jsou tady ikony s kódy pro speciální čtečku. Ta je schovaná v elektronické tušce. Stačí ji přiložit na správné místo a mluvící knihu aktivujete. Vítej v knize Svět zvířat. Interaktivní mluvící kniha je vlastně možnost, jak pomocí zvuku a různých kvízů, otázek doplnit informace pro děti jakéhokoliv věku, ale jistě to zaujme i dospělé. Je tam možnost kliknout pomocí speciální tušky na takzvanou čtečku kódu, která vlastně poté na vás bude hovořit. Srnu můžeme potkat jak na poli, tak v lese. Strakapout velký je náš největší druh strakapouta. Je složité pracovat s takovou elektronickou tuškou? Není to vůbec těžké, dokážou to i děti předškolního věku. Stačí se dotknout ikony na obrázku a tuška vás již nadále dovede. Jsou tady různé nápovědy, co nadále dělat, jsou tady i různé kvízy. Mluvící knihy si dospělí mohou rezervovat online v katalogu na webu knihovny, stejně jako klasické publikace. Kdo má vlastní elektronickou tušku, může ji využít. Stačí do ní nahrát potřebnou aplikaci, třeba zde ve studovně. Výpůjční doba jsou maximálně 2 týdny. Jsou vlastně určené pro všechen věk, to znamená, že tady je cílová skupina i děti, které se teprve učí poslouchat, v nějakou poutavou formou se dozví různé tvary, písmenka, čísla, poslechnou si pohádky, a pro starší, ale i dospělé jistě bude aktuální atlas světa, Česká republika, lidské tělo a také i angličtina a němčina. Interaktivní knížky si mohou registrovaní čtenáři půjčit ve studovně. Tam už skoro rok najdou rovněž společenské hry. Jsou populární a hojně půjčované napříč generacemi a zejména na víkendy. Jsme teďka objednali dalších 30 společenských her, nyní jich máme tím pádem už 110 a je to vlastně určeno pro čtenáře, kteří si chtějí hrát už od 3 let, klidně až do 99. Které patří k těm největším hitům? K největším hitům patří Jožin z Bažin. Je to vlastně hra, která funguje na podobném principu jako klasické Člověče nezlob se, ale je to ozvláštněno vtipnou formou, že Jožin může spadnout do bažiny. Studovna v budově knihovny v Novém Bohumíně je v provozu od pondělí do pátku, dopoledne i odpoledne, s výjimkou středy, kdy má otevřeno od 9 do 12 hodin.
Bohumíňáci se zlepšili v třídění odpadu. Meziročně vyseparovali o 10 tun nejen papíru, skla a plastů více. Celkem 908 tun a to jim vyneslo druhé místo v anketě o keramickou popelnici. Mezi městy nad 15 000 obyvatel je Bohumín v Moravskoslezském kraji na stříbrné pozici už po třetí v řadě. 13. ročník ankety hodnotil výsledky 300 měst a obcí regionu. Aktuálně lidé v Bohumíně využívají k třídění odpadu už 130 sběrných míst. V loni přibylo dalších 8. Masivní oblibu si získal také svoz zeleného odpadu. 30 000 korun, které Bohumín získala za druhé místo v anketě, investuje do ekologické výchovy. Osvětové odpoledne pro celou rodinu aneb s tátou a mámou bezpečně. Strážníci a kopitovští hasiči umožnili dětem z mateřinky Rapík nahlédnout do zákulisí jejich práce. Malí pozorovatelé si vyzkoušeli zásahovou požární techniku, včetně dýchací masky a různých postrojů. Strážníci vysvětlovali, proč je nebezpečné brát do ruky nalezené injekční stříkačky a jak se v takové situaci zachovat. Jen v loni jich spolu s asistenty vyzbírali v ulicích několik set. Program pro celou rodinu doplnili soutěže o městem věnované ceny s bezpečnostní tématikou. Pláž Kališova jezera v Šunichlu žila pohárovou soutěží v požárním sportu. 9 týmů předvedlo souhru a přesnost v požárním útoku. Na start se postavili dobrovolní hasiči z Bohumínska a také z okolí. Nejvzdálenějším účastníkem bylo družstvo dobrovolných hasičů z Družperku. Z domácích bodovali muži ze Šunichlu, kteří útok zvládli za 22,36 sekundy a byli třetí. Druhé a první místo patří SDH Stanislavice. Jejich Ačko, vítěz Klání, mělo čas 19,15. V ženách obsadili druhou příčku členky SDH Rychvalt a první byly hasičky ze Šunichlu. Jejich čas 45,4 sekundy. Po dobu velké narozeninové párty na sebe vzala v Bohumíně letošní oslava Dne dětí. Městská agentura K3, která ji každoročně pořádá, slaví 10. výročí založení. Dorazili klauni, k vidění byl velký dort, nechyběla spousta dárků a hlavně obří množství gratulantů. Do hobby parku dorazilo na 1600 malých a velkých návštěvníků. Zase zavoláme na všechny děti. Halo, děti, můžete tady k nám nahoru? Soutěže s Hopsalínem a dalšími klauny rovnou na dvou pódiích. K tomu spousta nejen nafukovacích atrakcí a děti všude, kam oko dohlédlo. Den dětí bohumínští oslavili v předstihu už v neděli 28. května. Děti si tady vyrábějí dárečky, to znamená od různých čepiček přes balónky, různá zvířátka, tvarují z toho meče a tak dále. Skládají narozeninový dort jakoby ve 3D verzi a spoustu různých drobností v rámci právě různých workshopů, které jsme tady připravili. Co byste si přáli ke dní dětí? Nerfku, plastovou. Co to je? Plastová pistol s gumovýma nábojema. No a já stolní hru Monopoly. Nevím, nějaké zvířátko. Jaké? Malé štěně asi. Já bych si přála, aby všichni byli spokojeni. Opatky a lentilky a jakože ty vajíčka. Sama nevím. Já ani vlastně nic nechci. Já jsem ráda takhle, když slavíme svátek pro děti. Ekologický koutek a v něm zábavně a přitom poučně osvěta v třídění a zpracování odpadu. Ať už formou Maxi Domina, skládání pucle nebo s Tondou Obalem a jeho interaktivním stánkem. No, super, paráda. Tak a dnešní kelímek? Máme tam obrázky samozřejmě velice jednoduché, to znamená základní skleničky, papírové odpady nebo plastové odpady a pak tam jsou i nějaké chytáky, jako třeba keramika, zrcadlo a takovéhle věci. Cílem toho je naučit je ukázat jim, jak se správně třídit má. Městská agentura K3, která byla hlavním organizátorem, vznikla před 10 lety, aby navázala na svou předchůdkyni, kulturní agenturu Radost. Dnes organizaci tvoří kultura, kino a knihovna. Dohromady ročně připraví přes 1500 akcí pro 200 000 návštěvníků.
Agentura se snaží soustředit své síly přibližně vyrovnaně na všechny věkové kategorie. Připomeneme si určitě narozeniny i na městských slavnostech a na dalších akcích spolu, včetně 10. výročí Bobanu, která bude na podzim. Narozeniny se prolínají prakticky všemi K3 chystanými akcemi. Ani na městských slavnostech 17. června v parku nebudou chybět oblíbené zóny pro děti. Legendární modré housle Pavla Šporcla slyšeli posluchači v Bohumíně naživo. Houslista je jednou z hvězd letošního Janáčkova máje, prestižního mezinárodního festivalu vážné hudby. K vrcholům kulturní sezóny v Moravskoslezsku patří už po 42. Do našeho města ovšem zavítal vůbec poprvé. Housle zněly se cestním sálem. Pavel Šporcl je houslistou mnoha tváří. V recitálu ve Starém Bohumíně nabídl skladby Bacha, Izáje, Paganiniho a také vlastní variaci na českou hymnu Kde domov můj, s cílem podpořit českou národní hrdost. Přijel jsem zhruba 3/4 hodiny před koncertem, chtěl jsem si sál vyzkoušet, vešel jsem tam a už tam byli nějací lidé, takže jsem si dal 2 tóny. Viděl jsem, že atmosféra je krásná, že sál je velice příjemný, tak se těším na koncert. Když jsme tady zahajovali s kamarádou Janáček vlastně provoz tohoto sálu, tak musím říct, že od prvního pohledu jsem se do toho sálu zamiloval a říkal jsem si, tady těch koncertů musí být víc, a protože mám velmi dobré kontakty jak mezi organizátory, tak mezi řediteli festivalu a podobně, a naprosto jasně jsme se shodli, že tady musí být jeden z top koncertů Janáčkova máje. Festival je největším a nejvýznamnějším svého typu v tuzemsku vůbec. Letos má na programu 23 koncertů umělců z 9 zemí světa. Mnohé části, včetně této, byly vyprodané dlouho dopředu. Janáčkův v máji, v květnu a v červnu zavítá do 9 moravskoslezských měst. Jsem na to docela hrdý, protože řekněte mi, proč by Gabriela Beňáčková, solistka metropolitní opery, jela zpívat do Krnova, a mohl bych pokračovat dál. A mám z toho nádherný pocit, protože lidé všech těch měst si toho nesmírně váží. Ty koncerty mají krásnou atmosféru a ti umělci pak na to o to více vzpomínají. V Bohumíně, kam přišlo 200 posluchačů, převzal záštitu nad festivalem starosta města Petr Vícha. Houslový recitál měl podtitul Podsta Paganinimu. Pavel Šporcl vybral z autorových slavných kapričí pro solové housle. Já Pavla sleduji vlastně od začátku jeho profesionální dráhy. První CDčko, které natočil, bylo ve znamení Paganiniho a virtuózních skladeb. A myslím si, že pro všechny, kteří ho delší dobu neslyšeli, to bude docela zajímavé, jak dnes přistupuje k těm slavným a virtuózním skladbám Nicola Paganiniho. Určitě jeden z nejdůležitějších našich festivalů, na který se rád vracím. Jsem tady minimálně po páté, nepočítal jsem to, ale pan ředitel Javurek je velice milý člověk, máme se moc rádi a i to je důvod, proč jsem jezdím tak rád. Pro mě je to obrovská radost, že se něco takového povedlo a že... Říkám si, že to možná taková první vlaštovka toho, co se tu všeho bude dít, ale vlastně to není vlaštovka. Já bych řekl, že to je pořádný orel, protože to je Pavel Šporcl. Ulice opět barevnější. Zahradníci v týdnu nainstalovali truhlíky s muškáty. Ve středu ráno s pomocí jeřábu dopravili na známá místa pyramidy, ve kterých budou muškáty kvést až do podzimu. Homole jsou před oběma budovami radnice v Novém a na náměstí ve Starém Bohumíně, kde budou nově 3. Květiny jsou také na sloupech veřejného osvětlení. Jen v centru města jde o 40 závislých truhlíků. Jsou samozavlažovací, se zálivkou zpravidla jednou týdně. V závislosti na počasí. V neposlední řadě prozáří barvami také záhony. Například na náměstí v Novém Bohumíně. Výsadba letniček je v plném proudu.
Finanční gramotnost, to je nejen orientace v bankovních produktech, v úvěrování nebo v záplavě nabízených slev. Školáci si znalosti ověřili v celoměstském klání, které pořádala základní škola ČSA. Úkoly byly ze 7 oblastí, včetně hospodaření domácnosti a tématu, jak se podílet na nákladech při spolubydlení. To se žákům hodí, co by vysokoškolákům, kdyby se rozhodli místo kolejí bydlet v době studia v pronajatém bytě. Z 10 družstev obstály nejlépe Alexandra Míčová, Karolína Skokanová a Radovan Hřešek, žáci školy ČSA. Druhé místo patří Masarykově škole a třetí příčka gymnáziu. Mladí rybáři soutěžili o pohár Glinoče. Pátý ročník soutěže pořádal spolek Racek. Nejmladšímu závodníkovi bylo 5,5 a nejstaršímu 17 let. Soutěžili v rybářském monitoringu na jedno udici v rybolovné technice Plavaná. Vítězil ten, kdo dokázal svou dovedností monitorovat nejvíce ryb z pohledu druhů, kusů a velikosti. Nejvíce 28 kusů bylo perlína ostrobřichého. Největší ryba měřila 30 cm, amur a karas. Vítěz z jednotlivých kategorií se stali Dominik Štvrtňa z Dolní Lutyně, Dominik Stoklasa ze Skřečoně a Marek Machyňák z Nového Bohumína. Výherce každé věkové kategorie získal pohár. Účastníci se těšili také z věcných cen, pamětních medailí a triček s logem závodu. Argentinská herečka, zpěvačka a tanečnice Candelaria Molfese řekla, že nejšťastnější chvíle života jsou ty, které trávíme se svojí rodinou. A zapravdu jí dají ty rodiny, do kterých v uplynulých měsících přibyl další člen. Nové Bohumíňáčky město vítalo slavnostním obřadem v prostorách radnice v sobotu 27. května. Už jsem tady, křičím hlady, dej mi láhev s dudlíkem. Paci, paci jako raci, lezu si tu pospátku. Verše spojené s rodinou, s dětmi, s novým začínajícím životem. Anička a Viktorie navodili atmosféru, kterou doplnili hudebnice Monika Kozmonová a Kateřina Lubojacká. Rodiny, jejich přátelé a hosty vítala v obřadní síni matrikářka Pavlína Ucháčová. Spolu s ní provázel obřadem Vilém Bannert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Svá slova směřoval k rodičům a k 8 dívkám a 4 chlapcům v prvních řadách. Každý občánek Bohumína má čestné místo v jeho pamětní knize. V sobotu 27. května 2017 do ní byly zapsáni Dominik Gebauer, Václav Havran, Natálie Dančáková, Samuel Fluder, Klára Boháčová, Vanessa Hrubá, Julie Němcová, Dominika Rácová, Mariana Tašková, Markéta Žižková, Bruno Bútora a Nela Vítkovská. Jedno z miminek se narodilo už v říjnu loňského roku. Většina přítomných holčiček a kluků ovšem spatřila světlo světa letos. V jednom případě v lednu, jedno v únoru a zbylá část se narodila v březnu a v dubnu, a to v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Město Bohumín věnovalo novým občánkům v upomínku praktický dárek – deku. Spolu s ní také album Moje první knížka. Na tyto pozornosti se mohou těšit rovněž rodiny, které zavítají na další plánovaný obřad v sobotu 24. června. Elektrárna Dětmarovice už tuhle sobotu 3. června otevírá brány veřejnosti. Exkurze probíhají od 8 do 12 hodin. Nechybí program pro děti a na speciálním oranžovém kole můžete podpořit klienty Bohumínského domova seniorů. Moderní dechovka vás překvapí. Zastavte se v neděli 4. června dopoledne v kině K3. Na Mezinárodním festivalu dechových hudeb zahraje soubor z Hradce nad Moravicí a orchestry z Polska. Soutěž začíná v 10 hodin.
Žáci, učitelé a jejich hosté na pódiu koncertního sálu základní umělecké školy. Vychutnejte si další ročník cyklu Dny umění a hudby. Nejen za vážnou muzikou se vydejte ve středu 7. června o 16:30 odpoledne do budovy školy v Žižkově ulici. Román Ohledání lásky spěje do finále. Jak to dopadne s 10. inzerentem? Je konečně ten pravý? Autorka Helena Červenková a její příběh psaný životem. V salonu Mariška ve čtvrtek 8. června od 17 hodin. Jako host vystoupí kytarista Ota Maňák. Bohumínský evangelický chrám ve Štefánikově ulici se připojuje k celostátní noci kostelů. V pátek 9. června od 18 hodin. Komentované prohlídky, gospelové díkuvzdání, varhaní minikoncert s houslemi, na kterém vystoupí bohumíňák Eda Rakus. Simulátor nárazu, stříkání hasičskou hadicí, opilecké a únavové brýle. K tomu program na pódiu, soutěže, hry a pohádka Pat a Mat 4. Užijte si s dětmi dopravní odpoledne v městském parku. V sobotu 10. června od 14 hodin. Na exkluzivní prohlídku novou největší saunou v Bohumíně vás v magazínu Kdo ví odpoví vezme Lucie Kolková a zároveň vyhlásí soutěž o lákavé ceny. Hned poté, co prolistujeme novým číslem oka. Ode mě je to pro dnešek všechno. Příště vás se zprávami provede Nikola. Přeji hezký zbytek dne a na viděnou. Chcete stavět? Hledáte klidné místo poblíž Ostravy? Tak to zkuste v Bohumíně. Město nabízí zasíťované parcely pro rodinné domky. Mají 1000 m² a jsou v atraktivní lokalitě se službami i zábavou na dosah. Moderní kino, akvacentrum, parky plné zeleně, areály pro děti, baby taxi a spousta kultury i sportu. Vyvolávací cena 595 korun za metr čtvereční. Dražba už brzy. Klikněte na bohumín.cz. Bohumín, město pro vás i vaše děti. Měsíc je za námi a tak se vám zase hlásím s naším soutěžním magazínem Kdo ví odpoví. A tentokrát spolu otestujeme jednu žhavou novinku, která se už v pondělí 19. června otevře veřejnosti. No, my si ji vyzkoušíme v předstihu, takže zase můžete být před ostatními jako vždy o krok napřed. Že nemluvím do větru a novinka bude pořádně horká, uvidíte za malý okamžik. Na své si teď přijdou ti, kteří mají rádi extrémy. A to buď pořádné teplo, při kterém se člověk zapotí, anebo naopak pořádnou zimu. Tak nějak probíhá proces saunování. Pokud budete do sauny chodit pravidelně, tak vás rozhodně neporazí žádný bacil. No a my tu proto jdeme otestovat do saunového světa Bohumínského akvacentra, kde právě otevřeli novou srubovou saunu. Tak pojďte s námi. Uvnitř tohoto srubu, který pojme až 20 lidí najednou, může vnitřní teplota dosáhnout až 100 stupňů Celsia. Dřevo pro tento domeček je speciální. Dobře vypadá, skvěle hřeje a navíc do Bohumína doputovalo z daleké Sibiře. Sauna díky své velikosti bude moci poskytovat speciální saunové ceremoniály. V jejich průběhu se dozvíte nejrůznější zajímavosti. O samotném průběhu saunování saunaři pracují s různými vonnými esencemi, s hudbou, se světelnými efekty, ale hlavně s teplotou. No a tu zvyšují buď poléváním kamínek horkou vodou nebo ledem a potom s ručníkem budou vytvářet speciální teplotní vlny. Městská společnost Bospor, která provozuje akvacentrum i saunový svět, do nové sauny a venkovních úprav investovala 800 tisíc korun. V současné době zde najdete 4 finské sauny, 1 parní a 2 infrasauny. Nabídku navíc obohacuje ještě venkovní whirlpool, knajpův chodník, zážitkové sprchy i ochlazovací bazének. A zatímco my budeme zkoumat a testovat všechny vychytávky saunového světa, tak vy si můžete zasoutěžit. Zajímá mě, po kterém řeckém filozofovi je pojmenována právě tato sauna v Bohumínském akvacentru. Za správné odpovědi můžete získat jen volňásky do akvacentra a do kina, ale i tenhle speciální hrníček, který nám věnoval Bospor, takže vám držím palce.
Své odpovědi nám posílejte až do neděle 18. června na uvedené kontakty, a to e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305, anebo ji vhoďte do schránky u našeho studia. Připojte své jméno, adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, výhru máte téměř jistou. Kvůli jejímu převzetí vás budeme kontaktovat. Aktuální soutěžní otázku najdete také na internetu ve videoarchivu naší televize. Soutěžní otázka zazněla, takže nazrál ten správný čas na to, abychom vylosovali výherce předchozího soutěžního dotazu. No a šanci mají teď ti z vás, kteří nám odpověděli, že do Bohumína doputovalo vlak před 170 lety po severní dráze císaře Ferdinanda. Tak a kdo bude tím šťastlivcem, už víme. A je to Jiří Blatoň ze Starého Bohumína. Jiřímu Blatoňovi gratulujeme k výhře a těšíme se s ním na shledání, a vám ostatním, kterým to nevyšlo, tak to určitě zkoušejte dál. Máme pro vás novou soutěžní otázku a držím vám palce. Zajímá nás, po kterém řeckém filozofovi se jmenuje jedna ze saun v Bohumínském akvacentru. Soutěžíme až do neděle 18. června. Cyklista jako plnohodnotný účastník silničního provozu se při své jízdě pohybuje v mnoha prostředích. Zejména ve městě je nutné, aby uplatnil veškeré své dovednosti a znalosti. Naopak je třeba minimalizovat počet rizikových situací. Častým proviněním cyklistů je nesprávné znamení o změně směru jízdy. Při vybočování ze směru své jízdy dávají znamení pozdě. Tím ohrožují řidiče jedoucí za nimi a hlavně sebe. Správně bychom měli znamení o změně směru dávat v dostatečném předstihu před tím, než se rozhodneme odbočit. Nezbytné je také ohlédnutí, zda nás již někdo nepředjíždí, a hlavně v průběhu zatáčení se plně věnujeme řízení a vyhýbáme se případným překážkám. Dalším nešvarem hraničící s hazardováním je jízda cyklisty po kruhovém objezdu v protisměru. Jízdní kolo nás neopravňuje ke zkracování si cesty takovýmto způsobem. Kruhová křižovatka je pro některé cyklisty novinkou. Pamatujme na to, že jízda po ní je proti směru hodinových ručiček. Počínáme si tedy stejně jako ostatní účastníci silničního provozu. Jízda po chodníku a kličkování mezi chodci. Velice častý jev, zejména v centrech měst. Zatímco chodec se pohybuje po chodníku a na silnici pouze tam, kde chodník není, cyklista musí po chodníku bicykl pouze vést. Stejné pravidlo platí, pokud cyklista použije přechod pro chodce. Snížená ovladatelnost bicyklu hrozí zejména při jízdě takzvaně bez držení, s nákupními taškami na řídítkách nebo při venčení našeho čtyřnohého miláčka. Ve všech těchto případech je riziko pádu a zranění velmi vysoké. Nebudeme si namlouvat, že řada z nás neodolá tomu pokušení a před jízdou zažene žízeň zlatavým mokem, a to rozhodně není správně. Staneme-li se v takovém případě jako cyklista účastníkem nezaviněné dopravní nehody, tak nepřímo nahráváme do karet třeba i motorizovanému šílenci. Cyklista je totiž řidičem nemotorového vozidla a zákon zakazuje řidičům požívat alkoholické nápoje před a v průběhu jízdy. Při policejní kontrole a pozitivní dechové zkoušce hrozí cyklistům až 10 000 pokuta. Takže nezapomeňte, za volant ani za řídítka jízdního kola alkohol nepatří.
Velmi riskantním počinem je výjíždění cyklistů na hlavní silnici bez toho, aby se přesvědčili, zda z levé strany přijíždí vozidlo či nikoliv. Řidičům jedoucím po hlavní silnici tím nedají téměř žádnou šanci na reakci a k tragédii nemusí být daleko. Mnozí cyklisté si zkracují svou cestu jízdou jednosměrnou silnicí v protisměru. Dopravní značky pro ně znamenají pouze barevné a bezvýznamné cedulky. Jednosměrné silnice se budují zejména kvůli nedostatečné šířce pro dvě vozidla. Řidiči automobilu nepočítají s tím, že by se na ně někdo měl řídit v protisměru. O to větší je riziko případné srážky. Krizových situací ve městech může nastat nespočet, proto nezapomeňte. Maximální opatrnosti a hlavně předvídavosti není nikdy dost. Pěchotní strup MOS 5 na trati je jedním ze čtyř těchto objektů, které můžeme na Bohumínsku najít. Tento strup byl postaven jako dva jednostranné pěchotní struby, spojené dlouhou chodbou pod železničním náspem. Tak jako jiné pěchotní struby vznikal v letech 1935 až 1937 k opevnění hranic, využívajíc přitom francouzských zkušeností. Díky členům Klubu vojenské historie Bohumín je možné objekt MOS 5 na trati navštívit. Šunichelská kaple jména Panny Marie je jednolodní stavbou na obdélném půdorysu s polygonálním závěrem. V ose průčelí se nachází vysoká věž a po severní straně objektu přístavek sakristie. Jedná se o hodnotnou architekturu zdražného zdiva s intaktně dochovaným vybavením interiéru. Součástí je ojedinělé stvárnění kovového vřetenového schodiště. Kaple je význačným příkladem architektury doznívajícího pozdního historismu na území Slezska. Výpravní budova železniční stanice v Novém Bohumíně pochází z roku 1860. Byla postavena na místě původní staniční budovy už z roku 1847, kdy do tehdejší stanice Šunichl Bohumín nádraží přijel první vlak severní dráhy císaře Ferdinanda. Dodnes je Bohumín významným železničním uzlem a právě i při vedení železnice na území tehdejšího bažinatého lesa dalo vzniknout samotnému centru dnešního Bohumína, městské části Nový Bohumín. Nádražní budova v novorenesančním stylu byla do dnešní podoby přestavěna v letech 1902 až 1904. Stanice se pyšní štukovou výzdobou. Generální oprava celé budovy pak proběhla v 90. letech minulého století.